den, jsem Tomáš Dittrich a je tady další z našeho seriálu o grilování. Pojďme se podívat, jak grilovat krevety. Mnoho lidí nám za úplně už 14 dní psalo, že by chtěli vidět něco z krevet, že neumějí grilovat krevety, nevědí jak na to, ani že se jim krevety protáčí na špízu a podobně. A to je právě jedna z několika věcí, na kterou bych vás tady chtěl upozornit a poradit vám, jak to dělat líp, aby se vám to podařilo. Takže pojďme na to. Krevety obecně se dají grilovat na kovových nebo dřevěných špízech. Můžeme grilovat buď základně, znamená na obyčejné špejli, kterou jsme si předtím seřízli do špičky. Kreveta je malá a lehká a na obyčejné špejli se nám nebude protáčet. Základem je tu špejli před grilováním namočit. Namočit ji na půl hodiny do vody, ta špejle vám potom natáhne tu vodu a při grilování nemá tendenci chytat. Pak je druhá varianta a to je používání bambusových špízů. Bambusové špízy se dělají v několika variantách. Ať už dílkových, to znamená krátké nebo dlouhé, anebo v počtu hrotů a zase dlouhé a krátké. Bambusový špíz má několik výhod. Tím, že je z bambusu, tak nemá tolik tendenci ke znícení a ve chvíli, kdy ho taky namočíte, tak prodloužíte tu dobu, kdy vám ten špíz vydrží tak, aby nechytnul. Druhá, ta nejdůležitější věc, ten špíz je plochý. Tím, že je plochý, tak při otáčení toho špízu se vám to maso nebo kreveta, co na to máte, nebude protáčet. Dílka už je jenom o tom, jak hodně dlouhý špíz chcete udělat. Krátký špízy se používají hlavně na krevety, delší špízy potom můžete použít na klasické masové špízy nebo špízy o více krevetách. Druhou variantou jsou dvouhroté špízy. Je to jenom jiná varianta. Máme dva hroty, tu krevetu prostě můžeme potom napíchnout tímhletím způsobem. Krásně s ním můžeme manipulovat a krevety se nám potom neprotáčí, takže ideální tak, abyste ogrilovali z obou stran. Základem je kreveta, doporučuji aspoň střední velikost, aby tam bylo trošku masa. Prosciutto, pokud nemáte prosciutto, tak samozřejmě můžete použít klasickou anglickou slaninu, každý jak chce, ale s tím prosciuttem je to rozhodně lepší. A listy bazalky. Samozřejmě čerstvý, musí to být list, nikoli sušená bazalka. Pokud by někdo chtěl to posypat jenom sušenou bazalku, tak to rozhodně nebude ono. Vezměte si jenom kousek alobalu, frčí ho, je dobrý ho přeložit třeba na dvakrát. Tu folii potom umístíte na hranu žhavého uhlí a krevetu vlastně potom takhle přiložíte. Takže v tomto místě, kde by hrozilo to znícení, ta špejle je krytá ještě tou hliníkovou folií. Takže to je jedna z variant. Nebo pak je varianta druhá, můžeme použít přímo nerezový kryt pro ochranu špízů. Takhle to vypadá. Takže z nerezy takováhle deska umístíme stejně jako alobalový kryt na hranu toho uhlí a zase špízy umístíme tímhletím způsobem. Vidíte, že potom ta špejle je chráněná ze spoda tím nerezovým plechem a zamezíme tak případnému znícení toho špízu. Základní pravidlo grilování. Rožhavit rožd. 1, 2, 3. Když napočítáte do třech, je to opravdu vysoká teplota, je to teplota přes 200 stupňů, ideální na rychlý grilování malých kousků, jako jsou krevety, saté a podobně. Druhý pravidlo grilování, rožd čistý, takže očistíme krtáčem, umístíme na hranu ohně nerezový kryt, takže vezmeme zase složenou papírovou utěrku a postupně zavedeme krevety na grilovací rožd. Budeme grilovat opravdu krátce, z jedné strany minuta, z druhé strany taky minuta. Krevety se vždycky všechny grilují rychle, takže krátkou dobu na vysokém žáru, jinak bychom je zbytečně vysoušili. Minuta je pryč, takže můžeme otáčet. Perfektní barvu krevety, vidíte, že se dělají fakt rychle.
otočíme na druhou stranu, minuta z druhé strany a můžeme rovnou podávat. Perfektní. Škoda, že to nemůžete cítit, fakt ty krevety nádherně vonějí. Vidíte, že tam, kde byly špejle krytý, nerezovým krytem, úplně bez problémů vydrželi. Ta část, kde nebyly nakrytý, je vidět, že zadoutnala, tmavá, ale rozhodně nehořela. Nemůže se nám stát, že by se ta špejle zlomila a ta kraveta nám teďka spadla dolů na ten rošt. Takže rozhodně používat jakýkoliv druh krytu, ať už ten základní s jenom z prohnutýho alobalu, nebo ten náš takhle nerezový. Pamatujte vždycky používat rukavice. Uzavřeme horní odvod vzduchu, spodní přívod vzduchu a uhlí nám teďka během 15 minut zhasne a můžeme ten zbytek použít při dalším grilování.